tak hezký pocit vrátit se po 14 dnech, jak si říkal, do sestavy a pomoct týmu k vítězství, no co na to říct, super, dva body. Ta první třetina byla pro vás hodně, taková byla tam hodně událostí na začátku, hnedka v první minutě střet s protihráčem, potom gól. Jak jste to viděl, tyhle dvě situace? Jo, tak tam vlastně jsem dostal sekiru do kolena a to bylo bolestivé, ale rychle jsem se oklepal a za chvíli tam vlastně odražená střela a já jsem to zametl do prázdné brány. Váš útok byl dneska u většiny gólů. Jaká byla ta spolupráce, nebo v čem jste byli lepší než soupeř? Byli jsme lepší asi v tom, že jsme dali víc gólů, jinak spolupráce s Pepem hraju 4-5 let, takže to funguje a Letěz je taky výborný hokejista, takže spolupráce výborná. Pro vás speciálně ten Linz je takový po tom loňském playoff ještě zvláštní, byly tam nějaký vzpomínky na to v čtvrtfinále? Tak já si myslím, že určitě si každý na to trošku vzpomněl před zápasem, ale pak se hodilo buly a hrálo se od nuly, takže všichni to pustili z hlavy a chtěli jsme vyhrát. První vítězství doma, pozbudí to náladu v týmu? No, zaplať pámu za to, že už to konečně přišlo. No. Jo, určitě nám to teďka vlilo krev do žil.